uprostřed nepřátelského území. O co jde? Zničíme jejich jaderný program dřív, než budou mít šanci vytáhnout nějakou bombu. Uvízl s jediným spojencem. Vítej v novém Afghánistánu. Dostat se odtamtud. Mise je přerušena, dostanu tě odtamtud. Za 15 minut odjíždíme do Kandaháru. Je nad jejich síly. Kdokoliv z nich ho chytí, prodá ho za velký prachy. Gerard Butler. Každopádně nás si nikdo zachránit nepřijede. Tohle je naše největší šance. Tome, pozor! Kandahar. V pátek ve 20:15 na Joy Cinema.